a zdraví, můj nickname je Krux a vítejte u našeho dalšího dílu na hru Aliens vs. Predator. Budeme pokračovat tam naposledy, nebudeme se v tom vůbec zdržovat. Udělali jsme dvě mapy za Aliena, tuším naposledy, začali jsme to, rozehráli jsme to. Dneska v tom budeme pokračovat, docela se na to i těším. Navíc začíná nová mapa, takže proč ne? Proč ne, tady asi jo, jsme to my. Proč ty vole musí být nahoře? Pojď, pojď, pojď sem, jufánku. Koukej na to. A teď je, chudáci, tohleto. Já to dělám tak nerad, ale je to takový postání, alienský roznožovací, že jo. Takže. Tak pojď. Krása. No. Fú. Do prdele práce. Já vidím naprostý hovno. Ty vole! To je tak strašně na hovno! Ty jo, ty mě tam mohl vidět. Ajajajajaj. Dračka, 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 kámo, prosím tě. Tak. Zachytli jsme ho úplně na perfektním místě. Tak pojď, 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 jenom pojď. No. Zase jsem držel hubu docela dlouho. Takže plán je jakovej. Teďkom vlastně tady máme toho aliena, že jo, kterýho drtíme. Predator je... complete. Takže k tomu se už vracet nemusíme. Ztratil, co? Nevidíš, nevidíš mě, vole. Oh, shit. Ježíš, já se snad nikdy netrefím. Cože, jak tě mohl trefit? Cheater. Tak. Kam se potřebujeme odplazit aspoň. Ty baterky jejich zasraný. Švon je na zemi ještě. Jeden. Já tam vůbec, ty vole, to je tak strašně na hovnu vidět. Ježiš, tam je jeden. Ty vole! Tak to. To je docela litu, chudáka. Ježíš. Jsem komu co udělal? Kámo! Nechceš už vypadnout? Je
Dobrý, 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 dobrý. Kuchali jsme ho, kuchali jsme ho. Ne. Hlavně, ať sem nepřijde. Dělej, kuchy ho, kuchy ho, kuchy ho. Tak. Tak. Tam utíká někdo. Na něj, na něj, na něj. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Kámo, to teda ne. Ne vůbec. Pojď, šup na něj. Já pak byl ten druhej. Ježíš, dobrý. Trefíš se tam? Ty vole. Rychle, dračka. Ježíš Maria. Tak. Opět jsme teda in-game, bohužel omlouvám se, musel jsem nečekaně odběhnout. Něco jsem musel držit, každopádně to už je teď pryč. Ježíš, jak to, že na mě střílí, to je do ocasu, že se trefil, nebo co ty vole, já fakt nevím. A já to dělám, tady si to pamatuju, protože tady jsem se zaseknul. Neviděl jsem, co tady vidíte, chudáka, jak to tam roštípalo. Roštípalo ho to tam. Má se tady něco nahekovat, nebo tak něco. To musí nějako zpomalit, přece to mě neříkej. Tam ty větráky totiž se musí nějak zpomalit. Jenomže já teďkon si prostě nepamatuju jak. Do něčeho, že by se měl seknout ten bod, co jste jen já. Mě úplně nejvíc na tom dráždí, protože se vždycky otočím, že a říkám si, to je, co to kurva je. Vidíte, jak to prostě nás to žene nahoru. Nebo jestli se to časem zpomalí vždycky, já teď nevím vůbec. Já vím, že jsem na tom už několik... Že jsem se tady zašprcnul jako za aliena, když jsem gamil. Samej kábel tady trčí, ale... Jsme dali tý bedně, mě jsme ji zničili. No. Ty vole. Protože když tam vlítnu, tak mě to rozšvihá, to je jasný. Pojď. Tak ne, to se musí přes to kročko, pojď, pojď. To si děláš prdelné. Ty vole, tak já to tam konečně jako dosvištím. Dělej, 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 dělej. Fú. Tak, fuj. Stihli jsme to. No, každopádně, jo, byla dost smrt, ty bože, bych si to posral, jo. Nevadí. Ou. Do prdele. Ty vole, jak se z toho vůbec probral, teď ty vole, hned co jsem mohl, tak jsem tam na něj nalítnul, na debila. Aha.
To jen tak žeru. Taky Harvest 7. Tak, je tam jenom jeden. Ahaha, blbečku. Krása. Má hlavě opravdu tu děuru? Má, koukejte na to, to je. Takový věčný tetování dostal. Tak prý zase to asi vezmeme normálně po stropu. Nebo sem půjde? Cukrou, šase půjde. Tyjo, kdyby to šlo nějak přilákat, jakou to prát, nevím, že já teď nevím. Genč, nejde. Pojď sem, ňufe. Když tam stojí hnedkon druhý, to mě rozkoušou, že jo? Když si to vezmete. Saláti, ty vole to... Když jsem tady byl za prátora, tak tady bylo tři prdele. Těch posraných xenomorfů, který ty vole, a ty když je potřebuji, aby mě pomohli. Saláti, co myslíte, vlítne mení? Spadni. Takhle. Hele. Teď nevím, co se to všechno rozsekalo, jestli jenom světla nebo něco extra ještě. Fakt netuším. No každopádně, aspoň že jsme dole, je lepší než nic, že jo? Dodžnem. Pokud to jde. Ty vole. A tak! Mě jí zabijem. Fú. To byla makačka, ale jsou tu. Rozrubem, no tam ty dva, já jako srát se s nima fakt ne. No. Ne, ne, a ne. Oh. Venku, jsme venku, jsme venku, jo. Tak, ještě tam prcneme rychle jednu misi, jelikož jsem prostě trošku času promrhal, tak teď se do toho zpátky dostaneme. Uděláme, ještě vynahradíme si ten čas trošku, ať necháme tu naši stalou dobu. Konečně venku, no jo, koukejte na to. Po stropech budeme líst. Jupí. Mě zajímalo, kdy jakoby za toho vetřelce teďkon najdeme nebo potkáme prvního predátora. Nedá se to nějak rozbít? To přeskočíme. Nebo ne? Ty vole. Tady odsud jsme přišli, jak... Asi těžko. Ty vole, děláš si mě prdel.
Jo, ty krávo, no to mě poser. Chudák. Jsme ho zatáhli až sem. Můžem to tady... Oh, ne. Pojď sem. Dobrý. Tak, teď to snad vyjde líp. Dělej. Fuf. Tak. Že by to byli všichni? Dost možná. Tím líp pro mě. To rozkousnem. Jo. Tak, krása oba dva. Takhle. Asi nějak to tam proskočíme ven, ne? Ty vole, ty kamera vždycky, ty... Ne. Ne, ne, a ne. Kam to ukazuje? Ty vole. Tak ty vole, přeskočíš to. Nepřeskočí, to prostě. Ty vole. Co ten strom? Ten, a ty vole, to mě úplně nejvíc sere, ty vole, kudy mám teď jít? Určitě někde se zase protáhnout, ty vole. Nevím, kam mě to ukazuje, kam to bliká na map, na té postranné mapě, vidíte to? Furt nikam, no. Jako, co s tím, ty vole, co s tím? Teďko, ty vole, to je taky informace, ty vole, že bych se z toho posral, opravdu, že jo. Co tady je? Cinka, nebo co to je? Takový divný zvuk. Ale líbí se mi takový to rychlý běhání. Družnější než Predator, to bylo všechno taková hrubá síla. Ne. Tak to tady taky nejde. Takže nějaká jiná strana. Tam to asi taky nepůjde. Takže by tady se šlo nějak dostat, jo. To si! Tak jo, no. Jo, no, prostě. Ty si myslíš, že se k tobě nedostanu? Ty si myslíš, že se k tobě nedostanu, kámo? Tím bych si nebyl jistý, tak jistý bej tebou. Ty vole. To je tak nechutný, tvé ty lidi úplně dostává jak svině. No a za Predátora si myslím, že to měli daleko horší. A další, koukejte na to úplně. A hlavička do plesk. Chudák.
Malej. Tak, pěkně střeše tam. Ty tam jsou další. Ježišmarja. Ty vole, to lezení. Se potřebuji určitě dostat na nějak k němu, co? Zabarikádoval sráč. No, nevadí. Ty vole, ta kamera jak se tak blbě natáčí, no to bych se z toho posral. Teď to otevře. Smůla, kámo. Kam pak utíkáš? Tamhle kam na zádu se šel schovat. No, my se určitě potřebujeme dostat dovnitř. Je tady něco? Prej ne? Tak prostě zkusíme jít dál. Tamhle jde taky někdo, no. Nic, to prostě někam zdrhne. Tadyhle tudy. Jestli teda půjde. Prej asi taky ne, no. Ty krávo. Takhle, no. Teď kudy kam? Na strom, vezmeme to na strom, já chci na strom. Jdeme nadhoru. Takže tady bysme byli. Rychle, dračka, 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 dračka. Tak. Sice jsme skoro mrtví, ale to se do regení teďko. Tady se schováme pěkně, doroste to, pečka, no, pojďte, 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 tady ňufík nám přiběh pěkně. Co, nechci se otočit? Blbec, plesk, dostal to. Jungle Gateway. Hele, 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 hele. Takhle. Jo, ono to bliká jenom jakým směrem, aha. Neukazuje ještě jako vzdálenost. Jsem nechtěl. Kam skáčeš, ptá? O, speedy. Že bychom se tam k němu dostali tím letím. No, nevím. Jo, tak tadyhle tudy ne. Tak možná tady ta strana. Tak tady taky ne. Tady podle všeho taky ne. Ale určitě to bude nějakým takovýmhle tunelem.
Určitě jo. Nevím, že kterým pak to může být. Možná tady? No, tak tady ne. Ježíš Maria, ne. Ty krávo, dobrý. Co tady? Jo, ne. Tak, taky nic, prej. Tak, prej, znovu vylízám ven. Tady. Že by... Ne. Tady taky ne. Fuj, jsem si už něco spadlo důležitýho. Co to mělo být? Já vím, že se k němu mám dostat, jenom že... Možná tady? Ne, tady už jsme byli určitě. Možná hřejškem tam někudy, ze zhora k němu skočit. Uvidíme. Jdeme se podívat. To. Nebo ze zhřejška možná taky prej nic, jo. Kdybych si to pamatoval, jsem tady nemusel takhle tvrdnout, tak kde byl, že jo. Nedá se to nějak rozsekat nebo něco. Nedá. To tam musí být nějaká cesta, neříkejte mi, že ne. Nevím, jestli jsem tady tu cestu šel už nebo ne. Do prdele práce. Ty vole, děláš si prdel. Fuj. Ani nevím, jak jsi se sem dostal, ty vole. To jsem zas... Ne, já se nebudu rozčilovat. Dělej, tak to rozbij, ty vole. Jedno, teď jste, ty vole, tady někudy se dá určitě zdrhnout. Určitě jo. Dělej, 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 dělej. Já už jsem přišel na to, jak to určitě tady má být, takhle. Ty vole. No, to se neudělal dobře. Zmrdí. Oh yeah. Oh yeah. Wipe out the marines. Tak. Tak, ty parchante, já ti dám. Se mnou vyjebávat. Sable generators. Neboj se, jdem na to. Takhle. Přesně tak. Shit, jim to tady nějak naskočilo. Tak. Tak netrefit hlavně tu výbušnou, ty vole. Jahahaha, už začíná panikařit. Už začíná panikařit. Jo. Co to je? Ani nevím, to je nějaká taková místnost by byla?
parcha tam furt stojí. Jenže co s ním, že jo? Ten asi se tam odsud jen tak nehne. Když kouká přímo na ty dveře. To risknem. Já ti dám nějaký plamenomet, vole. Já ti dám plamenomet, ty sráči. Takhle. Takže do kanálu pěkně. Kanály, ty vole. To je naše. V tomhletom dílu. Oh yeah. Oh yeah. Sráčové. Co vám to vymstilo, co? Hele, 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 hele. Že bych si počkal. Že bych je mohl dodžnout zase, pěkně, co? Takhle pěkně. S těžkým. Ježišmarja. Smůla. Ne, tohle to prostě dám. Tohle to, to, ty vole, ani náhodou. Ani náhodou, tuhle tu misi prostě. Wow. Fú, fú. Ha, to je blbá. Blesk. No jo, holka. Ta si taky myslí. Ale teď se nenechám zabít. Tak, holka, smůla, co? Ajajajajajaj. Už jsem se poučil ze svých chyb. No jo. Tak. A vám dám. Sráčové. Tak a rychle vypadnem. Han, han, han. Do prdele práce. Počkáme, až projdou nahoru. Snad teda. No, ty projdou nahoru a nazdar. Snad ty vole, vypadni tady odsaď, ty ptáku jeden. Koukej, teda ani nebyla. Takhle. Vypadneme pryč. Ani o nás nevěděli. Jak to, že to tady je? Takhle. Nebo že by to tady, ty vole. Nesnáším tohleto skurvený ovládání. Nevím, jestli jsem na zemi nebo ne. Pak to takhle dopadne. No, prostě vyskoč ven. Skákání je teda taky skočí velký nic, špekoun. Máme nějakýho pustýho zrovna. Tak, je to tam. Takže máme další
Další dvě mise za sebou, trošku možná to zabralo víc času, ale to snad nevadí. Doufám, že se vám teda ten díl líbil, byl to teda trošku delší, byl tam výpadek menší, za to se ještě jednou omlouvám. Já doufám, že se vám teda ten díl líbil, nezapomeňte čekovat naše facebookové stránky, jak na hry.cz, nebo můžete sledovat náš YouTube channel, kde se přibývají nové a nové videjka. No a já se vás těším příštím dílu, takže mějte se.